Ach jo. No, tak tohle to dobývání bude dost náročný. Ale já to dám. Já se toho nebojím. Ahoj lidi, jmenuji se Jardemi 42, jsem youtuber. Vítám vás u dalšího dílu svého let's playe. Dneska nás tady čeká nová mise. Máme se dostat do kontrolního bodu u Lincolnova tunelu. Takže já jsem zvědavý, co nás tady dneska čeká. Jsem samozřejmě moc rád, že ty moje let's playe sledujete. A přiznám se, když jsem začal jako let's player fungovat, tak pro mě to byla trošku sázka do loterie a měl jsem opravdu jako obavu z toho, že... Moment. Jo, máme tady zaútočit nový místo. A já jsem měl obavu z toho, jakým způsobem budete ten můj let's play brát, když... Ty bláho! Neuvěřitelný. Tak. Jo, chlápek s baseballkou. Tyjo, už mě tady sejmuli zdraví tyjo dvě čárky. Tyjo, tam je ten ostřelovač. Parchant. Ty bláho, teď jsem to teda koupil šeredně, tyjo. O, radši si doplním zdraví. No, ty jsi taky bastard. Tak, přebijem. No, konečně. Tak, jdeme dál. Tak, co tady máme? Pozbíráme si věci, no to jste mě upozorňovali. Že tady to nějakým způsobem prostě jako zapomínám řešit. Jdeme dál. Ty jdou po mně škaredě. To je nějaký ten velitel zase. Ty bláho. Uf. Tak dostali jsme nějaký zásoby, ale koukám, že mi to teda stálo jako hodně zdraví, no. Tak, máme tady něco na vyzvednutí, jo, tamhle nahoře mi něco svítí, takže já se zase tady pozbírám, co se pozbírat dá, abych měl nějaký vybavení. Nějaký... Besta rekruta. Kořistit vše. Já se pak samozřejmě s těma zásobama nějakým způsobem budu muset naučit pracovat. Mechanické pouzdro. Ukořistit vše. Tak a ještě jsou tady nějaké věci. Jo, tady je něco. Tak a ještě jsem si všiml, že tam nahoře mi svítila ta zelená značka pro nějaký další sebrání věcí. Tak, je tady ještě něco? Asi ne. Takže jdeme dál za svojí misí. Samozřejmě radši doplním zdraví. A jdeme dál. Jak říkám, jako když jsem začal tenhle ten let's play hrát, tak jsem měl obavu z toho, jakým způsobem se tedy k tomu budete stavět. A jsem rád, že jsem v podstatě nezaznamenal nějaký hejty, že
jako když člověk vnímá hry typu, když třeba natočím nějaký let's play, kecám nějaký let's play, nějaký vlog, tak tam takový ty chcípni a vypadni z YouTube a nemáš tam co dělat. A pozor. Odkud na mě pálí zase? Tady někde ze zadu si čáci. Koukám, že já spíš jako se s váma snažím povídat a nevnímám hru. Zase mi to stálo zdraví. Nechci granát. To je prostě to, jak se říká, že chlapi jako nedokážou dělat víc věcí najednou, no, tak já asi nedokážu pořádně mluvit a hrát s váma komunikovat s váma, hrát a tak dále, no, tak nějak se s tím popasuju, tak když to dokázali jiný, tak to dokážu taky, že? Tak, co tady máme? Tak, zase mi nezbyde nic jiného, než použít lékárničku, doplnit zdraví. Tak, jo, takže já jsem skončil u toho, že jsem měl takovou obavu jako z těch hejtů, který poměrně jako hodně dostávám u svých vlogů, ale jako tady opravdu jako je to fakt v pohodě a mám radost z toho, že ty hejty tady jako nejsou a že najděte si agenty jasně a nastavte obtížnost. Mise úroveň 5. Captain Benitez requesting immediate support at the Lincoln Tunnel checkpoint. These assholes are storming the blockade. If they blow the floodgates, they could put this whole thing underwater. Jasně. Bude tady spíš jako než abych dostával hejty, tak dostávám spíš od vás jako užitečný a cenný rady, jako za což jsem jako moc rád. To je super, no. Tak, zdraví mám plno. Přebijeme si. Jdeme na to, no. Jdeme teda splnit tu hlavní misi. Tak, tady zatím nic nevidím. Tamhle jsou nějaký lidi. Máme tamhle. Tak, co máme dál? Tak musím říct, že jako ta pomoc, co se týče té hry, tak ta pomoc, ty blaho, a už po mně jedou. Jo, co se, Tak jsem zvědavý, kam mě to bude chtít vrátit. Koukám, že tohle jsou asi bez toho bodu návratu. Jo, jasně, tak je to dobrý, naštěstí se nemusím vracet moc daleko. Či jako pobíhat tady zase jak blázen, jako v některých dílech, to už se mi opravdu jako nechtělo. A tady už jsou nějaký nahoře, kteří mě viděli.
Jo, tady už asi někdo běží dolů. Ach jo. No, tak tohle to dobývání bude dost náročný. Ale já to dám. Já se toho nebojím. Zkusíme to z trošku větší dálky na hochy. No jo, oni to taky na mě zkusili. Oni to taky umí. No jo, no. Člověk chce dělat machry a ono to nějak nejde. Tak se tam zkusíme nějak jako lehce propížit a uvidíme, co to udělá. Musíme být zákeřný. Vím, že oni mě stejně vidí. Tak zkusíme rychlý výpady. Jo, člověče, funguje to. Ale tady dole je jeden. Tak jednoho máme. Tenhle tady stojí jak u svatýho přijímání. Teď jsem to odnesl zdravím. Jinak já jsem Mejkonda na levelu 5, někdo z vás už mi psal, že super, že už je na levelu asi 25. Ale je to prostě daný zase jako tím, že hraju tady pomaleji, že asi radši doplním zdraví, že samozřejmě i jako v rámci té hry jako tolik nepostupuju, protože jako nechci něco trénovat při let's play, ale že si opravdu, hraju to, co vidíte na mých let's playích, tak to jsou unikátní hry, že jako dopředu nic prostě netrénuju, jo. Tak, hochy jsme sundali. Přebijem si. A myslím si, že můžeme zkusit jít dál. Tady jsou nějaký náboje. Co tady vidím? Jo, ale tady je lano, takže potom zkusíme vyskočit nahoru. Vybereme si tady nějaký ty zásobičky. Je tady něco vidět. No, hele, tady náboje. Jasně, a krabice. Zelená bedna, to je pro mě vždycky pro to příjemný. Ukořistíme všechno samozřejmě. Pober, co se dá. A ne boháčem snadno a rychle. Tak a máme jít. Tamhle nám svítí bod. Tak já radši zvolím bezpečný postup. Jesus, it's like getting swarmed by locusts. Don't let them through. Tak útočí jako kobylky. To je teď poměrně aktuální výraz v rámci těch migračních vln, že jsou všichni jsou kobylky. Tamhle.
Tamhle jsou. Nahoře, no, tak zkusíme teda, jak se mi to podaří se propížit, no. To jsou ty ostřelovači, jestli mám teda jako, jestli jsem správně pochopil tu značku. Tady máme. Zajistit vstup do tunelu. Teď by mělo jít podle mě se dostat nějak nahoru, tyjo. Že nahoře jsou tady ty. Je to tady odsud? Vidím to někde? Nevidím. Tak, už o mě vidí. Se kousek stáhnu. Vím, že je to srabácký. Ale takhle bych hrál, jako přiznám se, prostě i v normálním životě. Prostě, nebo nehrál. Takhle bych se choval. Člověk prostě není za hrdinu. Já vím, že samozřejmě asi spíš jste navyklí na ty let's playe, kde někdo. To je to moje neštěstí, no, ještě furt jakoby neumím synchronně správně jako fungovat, co se týče palce na míření a střelba ukazováčem, no a já se to naučím. Hoši. Trvá mi to dlouho, to míření, to vím, no, to je moje slabá stránka, to je moje achillová pata, no. Ani nedejchám. Tak, máme dalšího. Ale oni se fakt jako, fakt se mlží jako bylky. Tak, další. No jo, no, jdou další. Ajajaj. Lehce jsem to koupil. Tyjo, odkuď? Tady někde ze zhora. Jak je to možný? Odkuď? Tamhle jsou, nahoře, parchanti si čáci. A radši se kousek ještě stáhnu. Uhuhu. Tohle se mi vůbec nelíbí. Jo, tamhle je žebřík, jasně. Tak, jednoho máme. Zkusíme to k tomu žebříku. Zkusíme to. Zkusíme zákeřně vpadnout dozad. Uvidíme, co to udělá. Tady je. Teď ti ukážu, jak se to dělá. Takhle se hraje první liga. Ty bláho, teď jsem to koupil.
Tak zbaběle, za chvilku zase použiju lékárničku. Jo, hele, tamhle je. Chytáme ten. Ale ne. Tak, dobijem. Tohle jsem nechtěl. Tě. Tak, tamhle mi bliká teda ten kontrolní bod. Tady někde nějaký sičáky, uličníky, loupežníky, nevidím. Dolů určitě neskočím, ale možná zkusím. No, uvidíme. Tak. Jo, tady máme další žebřík. Ale to jsem nechtěl. Odněkud jde střelba, ale odkud? Tamhle. Captain Benitez, this is Fei Lau. We are division agents, and we have eliminated the threat to the perimeter. I'm patching you into our comms so you can direct support to where we're needed. That's good news, but we still got plenty of bad. Some of those bastards made it tak, through when the plan explodes on the tunnel floodgates. They're trying to get out come hell or high water. If those bombs go off, you know which one we're gonna get. Jo, inventář plný, to je to, čeho jsem se, to je to, co budu muset se naučit, jo. Tak inventář, udělejte si místo prodejem přebytečných předmětů v obchodě. Jasně, rozbalte převedením do skrýše. Takže to jsou věci, které já ještě budu muset nějakým způsobem teda se naučit řešit, protože to ještě jsem v podstatě nedělal. A v čem zase je ta hra jako zajímavá, no, takže tak, tady mi bliká bod, do kterého se mám dostat. Tak, tady jsem. Tak, jdeme dál. Dostaňte se ke stavidlu, jasně. Tak otázka je, jestli jsou tady ještě nějaký sičáci, uličníci, loupežníci. Jo, hele, tamhle vidím. No, tady se někdo pohybuje, to vypadá jako pohyblivý cíl. Jo. To je náš. Tak a teďko ubraňte. Teď nám tady seda podle mě běží sičáci, jasně. A já mám nějaký čas, který to mám bránit. Jak to, že po něm pálí? Odkud po něm pálí? Ne, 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 ne!
No. Tak to zase nová situace, no, tohle. Ale vlastně my jsme něco podobného řešili v těch úplně prvních dílech. Tak já vím, že tady teď ze zhora poběží hoši. Warning. Hostiles inbound on your position. Tak, tady máme zase toho jejich velitele šílenýho. Tohle mě trošku štve, že... Odkud jde? Tady. Tady na střeše. Ale cílem je ho nepustit. Nepustit ho dál. Tak, už jsme ho zbavili těch čáreček. Dobijeme. Ty bláho. No. Ten má teda těžký kalibr. Ale tady tudy vede cesta. Listen, I'm sending one of my people down to take care of that bomb. Cover her ass. Warning. Hostiles inbound on your position. Tak co, poběží tudy nebo nepoběží tudy? Ty bláho, aha. No jo, jenomže... No, to je zase, přiznám se, ta hra mě baví, protože ty protivníci, není tam jako nějaká úplně jako šílená umělá inteligence, ale že opravdu ta hra, vidí, jak jsem hrál a nějakým způsobem se snaží hrát teďkon proti mně. Tak, kde jsem? Hostiles inbound on your position. Aha, oni jsou takhle, oni jsou hodně rychlí. Ale, a tohle se mi povedlo. Že se mi zadržel poměrně daleko. Ten mi dává, tyjo. Ale... Zkusíme takhle klukům nadběhnout. Zkusíme jim ukázat, zač je to holoket, že YouTuber Jarda se jich vůbec nebojí. Takže popoběhneme. Warning. Hostiles inbound on your position. Jo, on mě tady skočil ale jeden dozad, tyjo. Teď už bych chtěl asi moc se dostat tady k té překážce. Hele, ale kdo to neskusí, ten to nezjistí, že jo? Listen, I'm sending one of my people down to take care of that bomb. Cover her ass. I'll disarm this thing. Tak se dostaneme někam tam k té sanitce a tam se opevníme a tam to vystřílíme. Warning. Hostiles inbound on your position. Oh! Mm.
kdo chce víc, nemá nic. Listen, I'm sending one of my people down to take care of that bomb. Cover her ass. Ale jo. Nějak to dáme. Nějak to dáme. Warning. Hostiles inbound on your position. Čekaj, ještě zkusím jednu variantu. Vyskočit tady nahoru. Jenom, že zase on mi tam proběh ten jeden. Tak tohle máme dole. Teď teda ještě musíme sundat toho fialovýho sičáka. A ten je tamhle daleko. Zkusíme vyběhnout. Zkusíme. Ale ne, tohle je blbý místo pro krytí, to určitě. To jsem teda zvolil jako ne, nešťastně. Ale teď už to vypadá nadějnějc. Já jsem si teda nechal hodně spadnout zdraví. Ale to je v pohodě. Alert. Hostiles are headed this way. Tak běží další sičáci. Ale saprlot. Musím žabácky. Tak jsem si tak nějak říkal, jako že tím jedním to skončí, no a ono to nekončí. Dobijem. Ale už jenom 40 vteřin, 40 vteřin! Ah! Ale blížíme se. To dám tohle už. Podle mě už teď bude finále. Warning. Hostiles inbound on your position. Must be my birthday. Tam ještě někde ten druhej, kam se mi schoval, tyjo. Kdybych ho přehlídnul, kdyby mi zaběhl dozadu. Oh shit! Tak, tohle máme. Tak kde je ten druhej? Tohle vypadá na lékárnu. Jo, jasně. Lékárnu mám. Že by to bylo takhle jednoduchý? Se mi nechce ani moc věřit. A pozor. O, ne, ne. Ne, to je ten, co mi tam proběh. Že jo? O. Ach jo. Já jsem si říkal, že to zase tak jednoduchý nemůže být. Tak tohle máme. Tyjo, ten je tam úplně na hraně chudáček, tyjo, tomu tam. Ah.
Já jsem si říkal, že mi tam někde jako uniknul ten jeden, tyjo. Ale už. Už jsem zase o trošku chytřejší. Warning. Hostiles inbound on your position. Tak, teď tady mám oba. Jako dostali se mi do zákrytu, no, ale moc mi to nepomohlo. Listen, I'm sending one of my people down to take care of that bomb. Cover her ass. I'll disarm this thing. Já to zkusím tady. Jasně. Tady mám samozřejmě jakoby lepší výhled. Jo. Tohle to totiž opravdu jako i strategicky podle mě bude daleko lepší místo. Tyjo, ale trošku jsem si to strategicky... pohnojil. Nechal jsem si spadnout zdraví hodně dolů, tyjo. No nic, tuhle misi určitě jako už chci dokončit, jo. Myslím jako teďkon bez další smrti. Ale. Ten pálí jak, jo, já se přebiju. Tak, máme ho dole. Alert. Hostiles are headed this way. Tak, další je dole. Přebijem. 1:10, jo. Ty bláho, teď jsem to měl teda wofous, jo. Teď jsem to měl wofous. A další kluci s baseballkama dorazili. Ty bláho. Není to vůbec jednoduchý, není to jednoduchý udržet pozice. Oni ty 3 minuty jsou hodně dlouhý, tyjo, na deaktivaci bomby, tyjo. Listen, I'm sending one of my people down to take care of that bomb. Cover her ass. A jdeme na to, my se nevzdáme. Tady za touhle sanitkou to bylo docela v pohodě, protože tam měla pěkný výhled. Cílem je sundat si toho prvního a tenhle druhej, ten tomu se moc přes překážku nechce. Ty bláho. Povolila ta pneumatika.
Ještě minuta 40. Tak, máme dalšího, rychle přebít. Alert. Hostiles are headed this way. Asi je na čase se kousek stáhnout. A já jsem to nestih. Saprlo té mondie. Ale... Já si říkám, jako jestli pro vás jako ty moje let's play jsou zajímavý, protože jako těch smrtí tady prostě vidíte strašně moc. Já teda nevím, jako já se přiznám, nějak nemám moc času a prostoru sledovat let's play ostatních hráčů. Takže nevím, jako jestli oni taky jako takhle šíleně umírají a... Jo, počká, jsem si vybral toho špatného. Nejdřív prostě musím odpálit tady toho. To je ta špatná volba, ale poučili jsme se z toho. Takže já samozřejmě jako nevím, jako jestli, jako neočekávám, že bych byl prostě jako nějaký borec, ale otázka je, jestli jsem jako nějaký ultralamer, jo, nevím. Ale možná asi budou i větší lameři. To mi schválně napište do komentářů. Warning. Hostiles inbound on your position. Vidíte, mi tady probíhá ten, jsem nechtěl. Kde ho mám? Jednoho mám tady. A ten druhý mi nějak tady obíhá, tyjo. Ten mě chce určitě vojebat nějak. Takže bych je zkusil taky. Ale teď kde je ten druhý sakra? Jo, ten je někde tady za mnou. Parchant. To jsem nechtěl. Já potřebuji udržet kolegu. Tak, máme dalšího. Alert. Hostiles are headed this way. Tak, další. Tak, radši si doplním zdraví. Máme dalšího. Ale hoši se nevzdávají. No jo, no, je třeba využít. Byla další vlna a ona další, no to je chvět, jo. Hochu. Tak, vyčistit tunel, nový úkol. Ty báho, a zase další tenhle fialovej. To jsou zmetci. Takhle, já si nejdřív sundám tady toho dole. To je ten jednoduchý. Tak a teď mi zbývá teda nahoře tady ten fialovej šílený.
Tak, využijeme tenhle pohyb. Tak co, škodí mu to, nebo mu to neškodí? A ne, to jsem nechtěl, sakra! To je právě to pomílení se různých tlačítek, no. Tak. Tak necháme Hošana, ať si tady zablbne. Tak a teď už. Náročná mise. Já teda možná vám samozřejmě jako by ta mise náročná nepřijde, ale prostě mně přijde jako náročná dost. Jo. Tak. Takže pozbíráme, co se pozbírat dá. Aha, já mám ten plný inventář, sakra. Tak aspoň ty náboje nějak vyzbíráme. Asi přebiju. A teď se zase máme vrátit do toho centra. Tak, o co tady přicházím? Rukojeť, nějaká střílení dávkami, jasně, no. Zásobník máme plnej. Tak, nové oblečení. A počkat, tady mi ještě bliká nějaký úkol. Co to tam je, kam se mám dostat? Kontrolní bod, tam byl bliká další kontrolní bod. Takže jsem asi patrně jako někam nedoběh. Mám jít nahoru asi, že jo. Úkol dokončen. Jesus, tak jo. Tak necháme dojet, co se tady stane. Glad to meet you, whoever you are. Hope we can count on you and yours this time, because we got a hell of a fight ahead of us. Listen up. We got good news and we got bad news. Looks like we got division agents for backup, but these guys out there, they just won't let. Aha. There's your goddamn bad news. Nový úkol, no tak to jsou ty špatné zprávy. No nic, diváci, já to tady nějakým způsobem utnu. I když samozřejmě ona ta hra tak. Já to utnu jako v duchu, že se sem teda zase vrátím zpátky. Hráli jsme jako 49 minut, myslím si, že na Let's Play je to prostě až. Takže pro tuhle tu chvíli se s váma rozloučím a doufám, že jste zase nalezli další dva kontrolní body. V příštím díle vás čekají další dva, už poslední vlastně do soutěže. Takže zatím se mějte krásně a nazdar.